většinou učitel pozná talent v tom, že to dítě velice rychle začne reagovat na to, co mu říká, jak vnímá hudbu, jak vnímá přírodu, jak vnímá barvy. Ty děti úplně automaticky umí opakovat, co jim ukazujete na klavír, nebo umí opakovat melodie, umí opakovat rytmy. Takže jmenuji se Vendela Brulíková, je mi 12 let, chodím na mlýnskou školu. Do solového zpěvu chodím 3. rokem a do sboru Arieta 5. rokem. Další žáky naší školy, protože nemáme jenom holky Adamcovy, které jsou samozřejmě velice fajn a dosahují výborných výsledků, ale máme tam další žáky, klavíristky Johanku Kupkovou, Terezku Horčičkovou nebo Alenku Trnkovou a taky kytaristy Víta Štajgla nebo Radomíra Koláře a taky zpěvačku Vendulu Brulíkovou. Takže základní umělecká škola má několik vynikajících žáků, kteří dokáží konkurovat v okresních, krajských i celonárodních soutěžích. S holkama a dancovejma se známe z Ariety, jsme dobrý kamarádky, byli jsme na soustředění s Arietou spolu v pokoji a potkáváme se tady v Zušce. Já s Magdou a s Markétkou spolupracuji 5 let a musím říct, že to jsou určitě holky, které jsou talentované a zřejmě to teda i tím, že i jejich rodiče se věnují profesionálně hudbě. Je zřejmé, že hudební talent se u nich rozvíjel už od malička, takže tohle byl takový plynulý přechod do hudby, do klavírní hudby, proto to bylo pro ně daleko snazší a je velikou výhodou i to, že vlastně bydlí spolu a můžou spolu cvičit a muzicírovat a i proto vlastně hrají teďka hodně 4 ručních skladeb pro klavír a tady v téhle kategorii už mají i takové malé úspěchy. Dobrý den, já jsem Markéta Adamcová. Víte, kam jsem vás zavedla? Nevíte? Slyšíte ty tóny hudby? Tak pojďte, já vás tam dovedu. Synáčkovi, matka jež ponocovala. Tak a tohle je naše hudební rodina. Myslíte si, že je od někud znáte? Třeba například z AM Uletu, anebo z Adams Family. Holky vedeme k hudbě už od malička a zrovna jste nás zastihli, kdy trénujeme na vánoční koncert. A víte, proč jsem vás sem zavedla? Protože když máme volný čas, tak si spolu rádi zahrajeme. Dobrý den, tak já jsem Magdalena Adamcová a mám 10 let. Spolu se svou sestrou hraji na klavír, chodíme pak ještě do sboru a já hraji na housle. Jsem rád, že holky muzika baví a musím na ně prozradit, že na naší poslední desce zpívají holky i v hebrejštině. Jak se otáčí, já slyším lidský kámen, jak se otáčí, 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 otáčí. Kromě muziky máme i své koníčky. Majda fotbal, já mažoretky, ale nejvíc nás baví škola! Jak vidíte, hudba nás provází na každém kroku. Nejen na Zušce doma, ale i na základní škole vodní.